záchoda. Zajebi se náfora. Evropa se přibližovala. Sloboda nás je u kina. Zašto není napeto? Ta Evropská unie. Tady je dobrá úloha. Je odloha záchoda. Neželím o standardy od Evropské unie. Neželím o zabrany i video názory. Zajebi se záchoda. Zajebi se záchoda. Evropa se přibližovala. Sloboda nás je u kina.